pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 987, linky R9, dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 16 hodin 6 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 873, linky R19, dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 16 hodin 3 minuty bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1012, dopravce Regioče ze stanice Rošice s příjezdem 16 hodin 8 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1012 operated by the Regiojet from Rushita arriving at 16:08 is delayed by 14 minutes. The delay can change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 767, linky R16, dopravce České dráhy ze stanice Klatovy s příjezdem 15 hodin 59 minut bude po 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8849, linky S7, dopravce České dráhy do stanice Český Brod s odjezdem 15 hodin 48 minut. Bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 985, linky R9, dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 15 hodin 6 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Vlak RG číslo 1037, dopravce Regiojet do stanice Havlíčkův Brod, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien-Hauptbahnhof a Flughafen Wien s odjezdem 15 hodin 45 minut odjede od nástupiště číslo 1 v severní část. The train RJ number 1037 operated by Regiojet to Havlíčkův Brod, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien, Hauptbahnhof and Flughafen Wien departing at 15:45 will depart from platform number 1, fourth section. Prosím pozor, osobní vlak číslo 11549, linky S7, dopravce České dráhy ze stanice Řevnice s příjezdem 16 hodin 0 minut z důvodu technické závady na infrastruktuře nejedou. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 221, linky X2, dopravce České dráhy do stanice Žilina s odjezdem 15 hodin 15 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 221 service EX2 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží, Želenka, Olomouc hlavní nádraží, Valašské Meziříčí and Želena departing at 15:15 is delayed by 70
číslo 11450 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Karlštejn a Beroun s odjezdem 15:51 odjede od nástupiště číslo 2 jižní část. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9145 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Strančice s odjezdem 16:01 z důvodu technické závady na infrastruktuře nejede. Prosím pozor, osobní vlak číslo 11552 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Řevnice s odjezdem 16:01 z důvodu technické závady na infrastruktuře nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlý číslo 866 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 16:11 bude po 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak Intercity číslo 539 linky X7 dopravce České dráhy do stanice Tábor a České Budějovice s odjezdem 16:21 je přistaven nástupiště číslo 7 jižní část. Intercity train number 539 service EX7 operated by Jessica Nathan to Tábor and Jessica Budějovice. Departing at 16:29 is ready at platform number 7 south section. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2546 linky S9 dopravce České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem 16:05 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlý číslo 931 linky L10 dopravce České dráhy do stanice Trutnov hlavní nádraží s odjezdem 16:09 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlý číslo 873 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 16:03 bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 760 linky R16 dopravce České dráhy do stanice Klatovy s odjezdem 16:13 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlý číslo 982 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 15:59 bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Rychlík číslo 982 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 15:59 přijede k nástupišti číslo 2 jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 145 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Žilina s odjezdem 16:15 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn
důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcements. The Eurocity train number 145 service EX1 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží Olomouc, hlavní nádraží Ostrava, Synov, Ostrava, hlavní nádraží Bohumín, Český Těšín. Žilina to platí at 16:15 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení po služení vlaku. Rychlík číslo 587, linky R9, dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 16:06, bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Vlak RG číslo 1037 dopravce RegioJet do stanice Havlíčkův Brod, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vín Autobahnhof a Podhájem Vín s odjezdem 15:45. Odjede od nástupiště číslo 1 v severní část. The train ROJ number 1037 operating on RegioJet to Potichkův Brod, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Autobahnhof and Flughafen Wien, departing at 15:45 will depart from platform number 1 North Section. Vlak RG číslo 1013 dopravce RegioJet do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov a Opava Východ s odjezdem 15:38 odjede od nástupiště číslo 1 jižní část. The train ROJ number 1013 operated by RegioJet to Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov and Opava Východ departing at 15:38 will depart from platform number 1 south section. Spěšný vlak číslo 1523 linky R41 dopravce České dráhy do stanice Zlojín s odjezdem 15:28 odjede od nástupiště číslo 7 severní část. Osobní vlak číslo 2553 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Strančice a Benešov u Prahy s odjezdem 16:21 je přistaven v nástupišti číslo 7 jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1012 dopravce RegioJet ze stanice Ošice s příjezdem 16:08 bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The train ROJ number 1012 operating by RegioJet from Košice arriving at 16:08 is delayed by 35 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8851 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Český Brod s odjezdem 16:18 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře.